Čus lidi, tady Citronek a já vás vítám u dalšího videjka ze naší úspěšné série Shakes and Fidget. A bude to nová série, bude to taky z privátu. A nebude to ale z privátu jménem Agarium, ale z privátu českého hrajeme v Game. A my si hned tady uděláme postavičku a začneme znova. Myslím si, že tady ten server, ne že by byl lepší, ale můžeme taky zkusit a možná to bude nová série. Jinak z toho předchozího privátu už točit nebudu, teď budu dílet tady z toho. My budeme, Vár určitě ne, já si myslím, že budeme lučišník a dáme si, budeme nějaký úplně ultra epický, budeme trpaslík. A dáme si nějaký úplně náhodnýho, jo tohle. Uložit, budeme se jmenovat Citronek, jasně. Sem namačkám nějaký blábol, protože určitě e-mail ověřovat nebudem, dáme si heslo. Tak. A hned vidíte, tady nám přišel, že ho pošta, hello, blablabla, smažeme. A máme tady na začátku 100 000 zlaťáků, 5 000 hub. Teda serveru, jak už jsem říkal, v mezinárodní, druhý hrajeme sfg.cz, Česká republika. Dáme si Slavy první a tady Česká, ale co nechápu, je, proč je tady 9999 level. To je asi teda největší, co tady může být, ale proč tady jenom on sám, jako. To prostě nechápu. Takže tak, normálně mazdíci tady fungujou, zbojírna, všechno tady funguje, akorát tady není tornádo, jinak pevno a zvěř, všechno funguje. Takže my když tady prostě dáme nějaký, prostě tady quest, jo. Jo. Prostě, jo, tohle jasně, v pohodě to jde. Prostě klasický privát v 10. levelu už může to být full epic, jo, podívejte se prostě. Jasně, akorát když to chcete přeskakovat, tak vám teda bude žrát houbičku. Sice to není jako, že za ty písky času, nebo prostě jen tak na tom Agarium taky šlo takhle přeskočit, ale myslím, že nevadí ani moc. Tohle si nasadíme, tohle si taky nasadíme, tohle prodáme. A jen tak nový zboží, no a prostě epic jako jo, takže proč to nejde, jo, takhle občas se to jakoby bugne, ale není to nic strašného, dá se to úplně v pohodě přežít, se myslím. Jo, tady další prostě maska v pohodě. Prostě když bude takhle, epiky padají jak kdy. Takže a teď se takhle buglo, ale to vůbec nevadí. Tak. Jo, tady si prostě koupím tady tu gunu a je to super, prostě. No, jako tady, je to dobrý privát, tady ten celkem se mi líbí. Jo, můžeme do čeráku, a tady epic. No, tak jsem ho proklikla, to nevadí vůbec. Jo, tady prostě, a už jsme full epic, když to tak řeknu, takže je to prostě opravdu, myslím si, že, počkat, dáme si tenhle. A chtěl by to nějaký na výdrž, protože se jakoby takhle bugne, ale myslím si, že se to dá přežít, není to nic strašného, jako chvilku takhle musíte počkat a 14 máme lepší, ne? Jo, nebo stejný. Když tady může takhle vypít 15 piv, ale vůbec vám to nepočítá, že může, jo, až teď se to počítá. Jo, jasně, takže jakože 100 touhy je jako tady u něj, u toho hospodského jedno pivo, jasně. Což je, myslím, že je super. Takhle mě z toho lučníka celkem baví hrát. Je to dobrý, tak 6, 9, 30, no, dáme třeba tohle, jako bez toho, nám to nežere, že jo, místo v inventáři. Samozřejmě zkusíme dneska dát nějaký podzemka. A tak nám to zase, ty nám to pivo třeba nevzalo. Což je zvláštní, ale jako OK, já si nestěžuju. Jinak uvidím, jestli zítra udělám v pátek livestream, pokud se to povede.
Snad se to povede a mělo by to být všechno v pohodě. A jo, prostě je to fakt super. Ten brát možná asi se mi možná líbí víc než hlebotky, ty zrovna nemáme. Jo, takhle opravdu prostě někdy to nejde vzít, jako teď, když dáte nový zboží, prostě hned to takhle nemůžete vzít, musíte chvilku počkat a teprve třeba tady to vzít. No, jako přes to blbná, ale jako nejde to nic strašného, jako. Takže úplně v pohodě, si myslím, že se to dá vydržet. Jo. Jo, teď ten padl luk, ten je lepší, takže ten si určitě koupíme, to je pecka. 26, 29, jo, zase lepší prostě rukavičky, čím větší level, tím lepší padají věci, to se ani nemusím říkat. Kilomatik prostě, ten je horší, ten brát nebudem. Luk ten brát nebudem, ale tohle si vemem určitě. Ale prostě nový zase rukavky. Takže pecka, rukavice, luk jako, takže a máme lepší. To další luk, ten samý jak tam byl před chvilkou. Byky tady padají úplně, jako nemusí vám úplně padnout, ale já si myslím, že je to super věc. Tady můžeme taky něco zkusit, no, podívat jako prostě ty dva epiky. 26, 33, no tak. Podívejme tohle. To prodáme. Jo. Podle mě je to super privát, jako. Hele, výdrž super. 32, 29, tak to se nám určitě hodí. Tak, dáme si. A tak tady to asi nekouká na to vypět, to se nám jenom někdy objeví. Takže asi můžete dělat hodně dlouho, jako tolik touhy, co si myslím. Tady jenom 5000 hub, myslím si, že je to schválně, protože abyste se vlastně s těma hubičkami naučili nějak jako, když to řeknu, blbě hospodářit nebo něco v tom šejku, takže myslím si, že tak jako. To není nic závažného. A já možná trošku stiším ty zvuky, aby to tolik neřvalo. Když dáme to, no, tak dáme na 20%. Mazlíčky, já mazlíčky brát nebudu, my se jako tady na privátu jsou jakoby, myslím si, že mazlíč se k ničemu. Přímě jako. A prostě teď Gana dobrá padla. Jo, zase. No a zase nemůžu to vzít, musím chvilku prostě počkat, třeba na druhý, na třetí pokus. Čapka, tu si určitě vemem, tohle to si taky určitě vemem. Takže tak. A tady hned nám skrytá Gana. A máme lepší. A další. Ty krásy, padlo hodně epiků. Jo, takže vybereme rukavky, bodky. Podíváme se jen tak do arénky rychle. Jo, když tak mohl bych udělat třeba nějaký stream, jakoby vždycky v pátek za čas. Protože v pátek, že jo, v sobotu nejde nikdo do školy, do práce, nebo prostě nevstává, když tak řeknu. Takže to je, že můžete být dlouho vzhůru i já samozřejmě, aby se mi ráno chtělo stávat. Takže vidím, pokud to zprovozně, když to řeknu, když se ho naučím na vlastně dělat stream, vlastně zapínat, vypínat, blablabla, tak si myslím, že jsme to mohli nějak, nebo já, že bych to mohl udělat. Takže jo. Kolik jsme level, tyjo? 32. Nelevelí to nějak extra rychle, se myslím, ale když potom budeme jakože chvilku čekat, ale tady to si koupíme zrovna. Ale pik, no tak ten je hned lepší. Ale super.
Bodky se určitě budou hodit. Ale ruka taky dobrá. 48, hala. Ne, počkej, tohle. Jo. Tak. O, hala, bodky stejný. To je super, to se hodí určitě. Pardon. Ale to my jsme se nějak nevylepšili. No, 100 000 životů. 160. Jaký útok, ať máme určitě. Tak, štěstíčko nějaký, mám 50%. Pár inteligence, tak. A zase pojedem. Jedu na zkušenost, já bych byl co nejvíc, level 50 bych dal hned to. Ale epic a ten je lepší, takže ten si mi určitě vemám. Jo, opravdu ty mazlíčky prostě já nejedu, možná ani pevnost, nebo pevnost jo, ale jenom bych jel pevnost na tu, jenom kvůli drahokamům. Takže tak. Jo, tenhle, ale tady je opasek a ten je lepší. Jo, je lepší, o dost. Půjdem do čeráku. Tam něco nějaký nový. Aha. Jo, to si všechno takhle měníme parádně. Jo, tak to je o hodně lepší, to je dvakrát tolik, jo. Teď to dost nejde. Tady mám nějaký penízky. Ne, sakra. Jinak koukám na to a mohl jsem si asi nastavit jako kurzor myši jako tu houbičku. Možná by to bylo hezčí k tomu šejku. Uvidím. Tak. Jinak jediná výhoda asi oproti tomu Agarium je ta, že to je prostě normální šejk, nejsou tam žádný jiný animace a tak. A že tam nejsou asi ty reklamy. Ale zase nevýhoda, že to musíte proklikávat za houbičky. Tady děláme tady tu... Počkat. A... No nic, to se nějak buglo nebo něco. Počkat, ne, zrušit. Jo, teď musím prodat ty věci všechny, že jo. Ne, to nechcem. Tyjo, a toho draka jsme si nakoupili, Gryffino draka. Tak to bude stačit. Tady to dojedem a půjdeme na to podzemko, to už budeme na level 50, když to dojedem. Doufám teda. Takže tak. O, tenhle pasek je super. Jo, je lepší a bodky jsou taky lepší, takže to je super. Takže tak. Já to zbysile naťukáme. Jo, to bude akorát, to bude level 50. 47. 48, 49. Takže super. Tak, střepy asi nebudu brát, protože myslím, že jsou celkem na nic. A už jsme 52 level, takže my si dáme nějakých 15 000 útok. Aha, no se zluťáku. Životy, kritik. Tak ale na první podzemko, to jsem měl jako úplně úplně plně v pohodě.
Ale bodky, a ty budou k ničemu podle mě. Ale tyhle jsou taky k ničemu, ne? Nejsou, pozor, nejsou. Ale tyhle jsou ještě lepší, tak to já jsem myslel, že budou k ničemu. Tak to je super. To je good. A z bossa by nám mohla padnout vuvuzela, co říkáte lidičky? Pojď vuvuzela. Škoda. Ale jo, to je dobrý, to je lepší. Jo, tak to je super. To se nám to vyplatilo. A jdeme na druhý teda. Doly slávy. A uvidíme, jestli to teda nějak dáme. V pohodě dáváme. Jo, tak to je lepší. To je taky lepší. A zbytek můžeme prodat. Máme nějaký penízky, to je super. A ty bude nějakou epic gunu. Tak se podíváme na ten souboj lidi, na teď poslední. A pojďme všichni držet paličky a pojďme si přát vuvuzelu. Vuvuzelu, nevím, jestli napravovat, ale napravovat to asi můžeme mít vuvuzelu, ne takhle. Pojďte, vuvuzela. A vuvuzela. Epic gun. Škoda. No, ještě je to na prd. Ach jo. No nic. Já jsem možná dál natáčím ještě 16 minut, to mi vůbec nepřijde. Tak jo, tak tohle by bylo asi pro tohle video už všechno. Já s váma loučím, pokud se jí video líbilo, určitě zanech like, koment, určitě to sdílej, dej sub a zatím čau.